si změnit ty brazilské reály a že mám jenom kartu. A kartu nešlo zaplatit žádný dopravní prostředek, aby jsme se dostali vlastně z toho nádraží vůbec do centra. A paní říká, to nevadí, když půjdete tam 800 metrů rovně, tak tam je obrovský nákupní centrum a tam určitě směnárna bude. Jo, ale otvírají až tak za 3/4 hodiny. Tak my jsme si tak v pohodičce vyšli, došli jsme k tomu centru, který už mělo být otevřený, úplně nikde ani noha. Přišli jsme tam, pán security u vchodu nám říká, no směnárna tady sice je, ale dneska, to po nás nemůžete chtít. Tak jsme si nakonec zaplatili kreditní kartu, jsme si zaplatili taxíka do centra a asi po 4 hodinách v São Paulo bez peněz jsme našli 5hvězdičkový hotel, kde teda slibovali, že ta směnárna bude, ale s tím, že my jsme tam jeli jako v mikinách, hodně takový turistický oděv, v teplákách a ještě po 20 hodinách na cestě, tak ten pán u toho vchodu, který otvíral těm dámám v těch podpatkách ty dveře od aut a tak úslužně se všem klaněl, se na nás tak podívá a říká, no tak co mám dělat, no tak běžte, vyměňte si ty peníze. Já jsem tam měla s představu, že je to něco jako ráječko, takže tam asi směnárnu nenandu. No a v São Paulo jsme se náhodou připletli do protestního průvodu na Avenida Paulista, což je vlastně tady na tom videu, to vám hnedka pustím. To je jenom takový krátký video z toho, jak to tam vypadalo. S tím, že ta Avenida Paulista je 3 kilometry dlouhá ulice, kde se během 20 minut nahrnulo obrovské množství lidí, brazilský prezident Bolsonaro. A právě na té ulici byly různé alegorické vozy a Brazilci jsou takový hodně srdeční, takže se všichni překřikovali a jo, Bolsonaro to je prezident, kterýho my chceme. Ne, Bolsonaro to je fašista, toho my nechceme. Takže jsme vlastně neviděli úplně pro koho ten protest je, ale bylo dobrý to vidět. Ano, Bolsonaro je poměrně taková kontroverzní osoba ve světě. Nebo pro nás je to úplně nepředstavitelné, jak se ho mohli zvolit, ale když přijedete do Brazílie, tak jsem nepotkala člověka. No, tak jako rozuměli jste. No já tím, že já jsem říkala na začátku právě, že studuju portugalštinu a v Brazílii se mluví portugalsky, tak si se jak tak domluvila. Takže to, a oni jsou jako, oni když právě, když oni neví, když se zeptáte na radu a oni neví, tak oni, to je jim jako jedno, že vás navedou špatně, oni vám chcou hlavně nějak pomoct, takže oni vám řeknou cokoliv, aby vám jako něco řekli. Vidíte tady ty páni s těma dekama, s těma hračkama, tak ono je docela zajímavé, že my jsme pak vlastně zjistili po tom, co jsme si vyměnili ty peníze, že i u takových stánků, u trhovců na ulici se dá platit kartou. Že oni mají na krku pověšený terminál a normálně si tam koupíte cokoliv a zaplatíte kartou. Oni ráno vstanou a dříve než si jdou na záchod nebo si vyčistí zuby, tak se udělá káva do termosky a nasype se do ní asi tak kilo cukru. Takže jsme ráno přijeli, já s tou hladinkou v krvi, říkám super, dám si kafe, brazilský kafe. Akorát jsem nečekala, že to bude spíš cukr s vodou. A je trošku lepší to brazilský? Takhle, když jsem se pak odvážila se zeptat, jestli by mi nemohli udělat kafe bez cukru, tak je lepší, ale bez toho cukru se to tam nepije, takže je to tak jako... A co potom? Potom je víno nebo šnaps? Ne, potom oni pálí kořálku, jmenuje se to kašasa, což je pálená z cukrové třtiny. Uh-huh. Což není úplně moc dobrý, ale pak se z toho dělá caipirinha, což je teda takový klasický brazilský drink, kde je teda taky asi 20 kostek cukru, ta kašasa a voda, ale to pak druhý den. Oni říkají druhý den, že máte slona v hlavě, protože máte fakt slona v hlavě. No a říkají fazenda, je to jako statek a s tím rozdílem, že tenhle statek měl 80 000 hektarů, takže to je jako poměrně velký statek a tady to jídlo dělala pro nás kuchařka a servírovala uklízečka, pak to sklízela druhá uklízečka. Takže ta paní říkala, že vlastně mají asi 800 koní, a 2000 buvolů, který pěstují na maso a na mlíko. Vlastně toto je ten jejich statek.
A oni si, a tím, že ti bůvali prostě mají ten obrovský prostor, tak se jenom volně pasou a oni se o to vlastně ani nějak moc nestarají. Ale to bůvolí mlíko teda kluci říkali, že je hrozně dobrý, ale já... Pila jsi to? Já, totiž měla jsem... A to je asi ode mě teda všechno. Jak jsem říkala, my jsme totiž tím, že... spousta lidí, když řeknu, že jsem byla v Brazílii, tak první, co tam řekne, no a co to Rio de Janeiro a co ten socha Krista, viděla jsi, máš fotku s Kristem, ale ono tím, že my jsme přeleteli do São Paula, který je 1000 kilometrů od Ria a ještě dalších 1000 kilometrů od toho místa, kde jsme měli nějak fungovat, tak... A nevíš, budou tam mít, jak my máme ostatky, že jo, za chvíli, oni by tam měli mít taky karneval, ten karneval, v únoru, no. V půlce února, oni to mají ten... ten tanko, ten ne tankodrom, oni na to tam mají nějaké ten karnevalové tanko, jako ten no, to je v Riu.